začít. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Díky, že jste dorazili na první díl cyklu Naše 20. století, který si předsevzal nabídnout vzpomínky lidí, jichž se osobně dotkly tragické události 20. století. Dneska pozvání přijali paní Jana Hindráková a pan Pavel Stránský. Vítejte u nás. Děkuji. Já jsem moc rád a moc si vážím toho, že jsem dostal možnost moderovat tuto diskuzi. Jmenuji se Petr Sokol, jsem poslední tři roky, respektive do roku 2013, jsem spolupracoval s Židovským muzeem a s Institutem Terezínské iniciativy na projektu Naši nebo cizí, Židé v českém 20. století. Jehož cílem bylo nabídnout metodiky a semináře českým učitelům, jak efektivně učit o tragických událostech 20. století, především tedy holokaustu. A z těch zkušeností, které jsme učinili za asi 15 víkendových seminářů, konferencí a i čtyřdenních dílen, tak pokaždé, když jsme se mohli s účastníky, což byli především učitelé, setkat s přeživšími, tak to byl jeden z největších zážitků celého toho kurzu a věřím, že i pro vás bude dnešní setkání takto přínosné a zajímavé. Program se jmenuje Naše 20. století a v anotaci jsme naznačili, že se zaměříme nejen na období holokaustu, ale i na léta předválečná a i na léta poválečná. Já jsem profesí učitel dějepisu a pokud se dívám na nějaké bolestné okamžiky našich dějin, tak mě jako učitele vždycky zajímá, co si z nich můžeme vybrat, tak, abychom se mohli poučit. Pokud se vůbec z dějin dá poučit, tedy. To je známý řadu skeptických názorů k tomuto. 20. století nám těch příkladů nabízí bohužel mnoho, ze kterých se můžeme poučovat. A pokud bychom se o to aspoň nepokusili, tak bych to považoval za promarněnou příležitost. Proto věřím, že lidé, jejichž život byl tím 20. stoletím zásadně ovlivněn, nám můžou nabídnout pohled na 20. století, ve kterém možná spatříme i sami sebe v nějaké perspektivě. Co se týče formátu diskuze, jak jsme ji připravili, tak máme na ní 90 minut. Prvních 60 minut bych kladl otázky našim hostům já a tu třetí třetinu programu potom budete mít v režii vy, respektive v režii budu mít já, ale už bude věnovaná vašim otázkám a komentářům. Celá ta debata se bude nahrávat, takže budete mít možnost ještě si potom ji prohlédnout na kanále YouTube, jestli se nepletu. Tak dovolte mi, abych představil blíže hosty. Rozhodl jsem, vy krátké medailonky máte k dispozici, tak já jsem se rozhodl, že bych vás dva teď představil v kontextu českých dějin, abychom si udělali představu, kde se pohybujeme. Tak v době, kdy se narodila Anna Hindráková, tehdy Kovanicová, tak samostatné Československo slavilo 10 let. Panu Stránskému bylo v té době už 7 let. Oba pocházejí z Prahy. Když se stal Adolf Hitler říšským kancléřem, bylo panu Stránskému 12 a paní Hindrákové 5. Vznik protektorátu prožil Pavel Stránský v 17 letech, paní Hindrákové v té době bylo 11. Ve svých 20 letech byl pan Stránský deportován do Terezína a o 2 roky později do Osvětimi. Paní Hindráková se v Terezíně ocitla ve 14 letech a do Osvětimi byla deportována, když jí bylo 16. V roce 1945 bylo panu Stránskému 24, paní Hindrákové 17. Státní převrat v roce 1948 nebo vítězný únor, nebo jakkoliv se tomu roku říkalo, zažil jako 27letý a 20letá paní Hindráková. V srpnu 68 jim bylo tedy o 20 více, 47 a 40. A listopadové události roku 89 prožil Pavel Stránský jako 68letý a paní Hindrákové bylo 61. Když jsem přemýšlel, co se dělo v našich dějinách, když paní Hindráková a panu Stránskému bylo tolik, jako je dneska mě, tak jestli jsem to správně spočetl, tak když bylo panu Stránskému tolik jako mě, tak se zrovna střídali dva Antonínové na prezidentském postu,
tuším Zápotockého vystřídal Novotný, jestli si pamatuju správné pořadí. A začínalo pomaličku do batání, a když paní Jindrákové bylo tolik jako mě, tak už se blížilo pražskému jaru, a jestli se nepletu, tak v tom roce tady Majáles, králem Majálesu v Praze se stal Allen Ginsberg. Tak to jenom, abyste si uměli představit jenom tak časově, kde se pohybujeme. A možná ještě dvě důležité informace o našich hostech. Paní Jindráková a pan Stránský jsou příbuzní, bratranec a sestřenice. Jestli to správně umím poskládat ty příbuzenské vztahy, což si myslím, že jsme netušili, když jsme je vybírali do dvojice. A taky oba napsali, nebo sepsali své vzpomínky knižně. Paní Jindráková napsala text, který se jmenuje Dopis dětem, vyšel původně v roce 71 a vydán byl v takovém sborníku nazvaném Svět bez lidských dimenzí, který vyšel potom v roce 91, vydalo ho Židovské muzeum. Pan Stránský napsal knihu Poslové oběti s podtitulem Z Terezína do Terezína se zastávkou v Osvětimi, Březince a Schwarzheide. Ta vyšla v roce 1999. Možná někteří z vás ty publikace znáte, pokud ne, tak pokud mluvím sám za sebe a za svůj čtenářský zážitek, tak oba ty texty vřele doporučuji k přečtení. Tak to je konec mého dlouhého monologu a teď už budu předávat slovo. Každopádně v tom svém bloku bych se rád věnoval především čtyřem okruhům. Nejdříve bych se podíval na život před válkou, pak jak to bylo na začátku, jak vypadal začátek perzekuce. Krátce se bych se zastavil v té době v Terezínské a Osvětimské a potom bych se rád podíval i na dobu po válce. Tak pokud bych mohl položit první otázku vám oběma, a vlastně tím, že jste příbuzní, tak takovou společnou, mohli byste krátce zaspomínat na prostředí, ze kterého pocházíte, na své rodiče, na své prarodiče, jak jste vyrůstali, odkud pocházeli vaši rodiče a cokoliv, co se vám vybaví, když se řekne vaše dětství a ještě doba předválečná. Kdokoliv z vás může začít. Jsi starší. No ale ty jsi žena. Já jsem bývalý gentleman. Tak jako žena si můžete vybrat. Já toho mnoho nevím. Měl by být zapnutý, jestli se vám bude mluvit líp. Hello. Je to lepší? Asi to není zapnutý. Zkuste můj. Ten byl slyšet můj, že? Já se omlouvám, já mám nějakou potíž s hlasivkama. Ale když mě nebudete rozumět, tak se nic nestane. Co jsem chtěla říct? Jo, že vám toho mnoho neřeknu, protože jsem opravdu byla malá. Já jsem měla zájem o kamarádky a o koloběžky a jak se ulejt ze školy. No ale potom přece jenom mě to dostihlo. My jsme byli veliká rodina, protože můj tatínek a paní Stránská byli sourozenci a bylo jich celkem 10. Takže už to samo dávalo základ k tomu, že jsme byli tedy velká rodina a myslím, že jsme byli soudržná rodina. A v období ty druhé republiky, dřív se nepamatuju moc, jsme se často scházeli. Většinou u nás vždycky přišli strejcové a tety. Já jsem zase koukala, kdo mi dá na zmrzlinu. Tam se probíralo jako válečná situace, pokud už byla válka, z čehož se pamatuju, že se všichni radovali, protože se jim zdálo, že vidějí konec v černém tunelu. Pak se pamatuju samozřejmě, když tatínek přišel o práci. Já jsem měla o 7 let starší sestru, to byla vlastně vrstevnice tvoje, že? Mm-hmm. Stejný ročník. Cože? Stejný ročník. Stejný ročník. Ale ona byla velice, myslím, nadaná. Byla krásná
A brzo se vdala, protože když potom začaly chodit transporty, tak chtěli oba zůstat spolu. Mysleli si, že to, ono to zpočátku fungovalo, ale moc dlouho ne. No ale teď byli všichni bez práce, tatínek se, já jsem musel, nesměla dál chodit do školy, protože jsem udělala zkoušku, ale nebyla jsem přijata, protože už nebyl numerus clausus na anglickém gymnáziu, tak se tatínek namích a zapsal mě do židovské školy. Tím, že mě nejdřív dal na anglickou přípravku, tím mi dal takovej dar do života, protože já trošku z té angličtiny ještě umím. A tím, že mě včas zapsal do židovské školy, tak zase mi dal druhý dar, že přece jenom nějaký to vzdělání všeobecný se mi dostalo. Mělo to své komplikace, protože tam bylo třeba nás 60 dětí ve třídě a pak začaly chodit transporty, tak nás bylo jenom 30 a i učitelé byli deportovaní a pak se to zase doplnilo. No ale chodila jsem do školy. A můžu se ještě zeptat, jenom když se vrátím zpátky, vy vzpomínáte ve svých pamětech na svou babičku Kateřinu, jedinou, kterou tam zmiňujete. U ní zmiňujete, že vařili košer doma. Vařil se u vás košer? Nebo no tak jak, babičku, jak to bylo? Babička byla, to maminka mm-hmm. byla jediná, kterou jsem znala. Ostatní už nežili. A babička zase měla 8 dětí, ale jenom 4 živí. Nepřežil z nich nikdo. A babička, no já mám dojem, že babička jedla košer. Ale přitom se pamatuju, že když jí zavřeli takový maličký obchůdek v dlouhý třídě, kde prodávala knoflíky, nítě a prostě takovou, ani ne galanterii, takový drobnosti, tak z obavy, z čeho bude živá, šla mi koupit v domě párek a tam jí ranila mrtvice a ten párek nebyl košer tedy. A vím, že ho nemohli dostat, jak měla křeč v té ruce. No, byla potom ještě až do 37. roku, ne, ještě díl. Žila raněná na půl mrtvicí a byl to už takový vlastně umírání. Ale pokud se já pamatuju, tak babička jedla košer, i když mě koupila ten párek. A taky když tatínek měl jít do synagogy na dlouhý den, a místo toho šel na gáblík, jak se tenkrát říkalo, tak maminka říkala, jen ať se to babička nedozví. Takže naši to drželi tak, no tak formálně věřící, já nevím, do jaký doby míry byli věřící. No a babička ta byla ještě z té starší školy, tak ta. To je jediná moje, teda můj prarodič, na kterou se pamatuju. Byla to moc krásná, taková statná, vysoká dáma. A mám celkem jenom asi 2 fotografie. Ale našla jsem její hrob na hřbitově a přeju si tam být pohřbená, až mi dohoří ta svíčka. Se ptat, vy jste doma mluvili česky nebo rodiče? Doma německy? Jsme mluvili česky, i když všichni kromě mě uměli německy. Německy mluvili rodiče spolu jenom, když nechtěli, abych jim rozuměla. A tím já jsem se kapánek ty němčiny naučila. Zbytek potom bylo ve válce. Jednak ve škole, že jo, to byla němčina povinná, to jsem velice úspěšně bojkotovala, no a potom v lágru. No dneska teda neumím gramatiku, ale mluvím a čtu německy. Děkuju. Pane Stránský, a u vás? Jak to bylo u vás? Vzpomínáte si na svoje prarodiče?
Jaký byl? Já jsem z je mi rozumět takhle bez toho mikrofonu, já jsem z prarodičů znal jenom tatínka mý maminky do svých 5 let, ostatní jsem neznal, on potom zemřel. No já jsem jedináček narozen v totálně asimilované české židovské rodině. My se vždycky říkali, my jsme Češi židovského náboženství. No a já jsem v roce 97 jsem sepsal svou a mé manželky Holocaust story, no, příběh holokaustu. Napsal jsem ho původně německy, přestože němčina není mojí mateřštinou, a jeden sociolog, židovský sociolog, jak si ten můj text ještě poněmčil. Já opravil tam různé chyby, protože lze sice do jazyka, který není vaší mateřštinou, lze překládat, což jsem dělal, ale je těžké napsat něco v tom cizím jazyce. Takže to opravdu potřebuje, aby ten spisovatel, aby ten autor, aby to byla jeho mateřština. A v roce 97 jsem začal jezdit do Terezína jako průvodce a začal jsem jezdit do ciziny a přednášet o holokaustu. Ve školách, v různých chrámech nebo protestantských kostelích, v mnoha zemích Evropy a taky v Kalifornii a v Massachusetts. A tu svoji story jsem napsal, ta story byla, já jsem ji napsal německy, pak jeden židovský sociolog je jaksi uvedl do lepší němčiny, než kterou jsem ovládal sám, a ta kniha byla taky potom přeložena do angličtiny. Ta kniha není k dostání v žádném knihkupectví, já ji prodávám sám, buď po svých přednáškách, nebo poté, když provázím turisty. Vlastně naposled jsem provázel ještě do Německa v lednu tohoto roku, do Norimberku, ale bylo to velice namáhavé. Mně se 3x stalo, že jsem najednou upadl, jednou na ulici, 2x v restauracích, a prostě už si to nemohu dovolit. Ale občas ještě tak maximálně 2x týdně dělám průvodce do Terezína. Většinou v angličtině a někdy také v němčině. Ale už jsem o holokaustu přednášel i španělsky a německy a tyto řeči ovládám. A vaše vzpomínky teda na vaše rodinné zázemí? No tak můj tatínek, já jsem tady byl jediné dítě, byl jsem jediný syn. A v roce 1940 můj tatínek pod vlivem událostí německé nacistické okupace spáchal sebevraždu. Maminka zůstala doma a po atentátu na Reinharda Heydricha poslali nacisté trestný židovský transport přímo do Polska a v ní moji maminku. Já jsem v té době už byl v Terezíně. Já jsem přijel do Terezína v prosinci 1941, tím druhým transportem tisíce mladých mužů. Zůstal jsem v Terezíně 2 roky a v prosinci 1943 jsem byl zařazen do transportu a moje snoubenka v té době chtěla jet se mnou. Její tatínek zemřel v Terezíně, ona byla taky jediný děcko jako já. A byla jediná možnost, jak to provést, jak se může se mnou přihlásit dobrovolně. Takže jsme se vzali. Měli jsme svatbu den před naším transportem do Osvětimi Březinky. Strávili jsme svatební noc uprostřed 2500 dalších nešťastných vězňů. A náš honeymoon trip, já to už teď vzpomínám anglicky, svatební cesta byla do Březinky, do toho největšího tábora. Kde se zůstali 7 měsíců, pak jsme byli Mengelem vybráni a odesláni někam jinam, byli jsme prostě selektováni ještě pro další život, každý jinam. Byli jsme odloučeni více než rok, ale po roce jsme se opět shledali, takže to byl těch případů, kdy se oba manželé znovu setkali, je velice málo. Takže to bylo opravdu obrovské štěstí. Bohužel před 16 lety moje manželka zemřela.
Mám dva syny, 4 vnoučata a 5 pravnuček. A všichni žijí v Praze a občas se vidíme. No, začal jsem jezdit jako průvodce do Terezína a do Osvětimi, ale taky do řady zemí evropských a taky do Kalifornie a do Massachusetts, kde jsem přednášel teda v Německu německy, v Americe anglicky samozřejmě. Myslíte, že se můžu ještě vrátit krátce před válku? Mě by zajímalo, doby, kdy už jste chodili oba do školy, jestli jste se setkali někdy ve škole mezi svými kamarády s tím, že by vám někdo dával najevo, že jste ze židovské rodiny. Vím, že oba to zmiňujete ve svých vzpomínkách, a jestli byste mohli krátce se k tomu tady vrátit. No, mezi mými spolužáky nebyli antisemity. Já jsem nezažil antisemitismu od těch spolužáků. Jo? My jsme byli vždycky, jsme byli 3 až 4 židé ve třídě 25 až 27 žáků a antisemitismus jsem ve škole nezažil. Uh-huh. Já to zmiňuji na začátku, nebo v první kapitole své knížky. Měli jsme češtináře, a němčináře, kterýho jsem měl velice rád a díky jemu myslím, že ovládá mateřštinu dobře. Ale on vždycky dával první písemnou práci, dával zrovna na židovské svátky. Vždycky to bylo buď na Rosh Hashanah nebo na Jom Kippur. A pak nám to vyčítal a říkal, ty jsi se ulil z písemky. Což nebyla pravda. Jo. Já nevím, jestli jsem odpověděl. Jo, děkuju. A paní Hindráková, jestli můžu vás poprosit, protože taky jste se toho dotkla ve své knize. No tak já jsem tam narazila na 2 spolužačky, které mě tak trochu, dneska by se řeklo, šikanovaly. No a maminka to šla říct třídní učitelce, která, já jsem jí tedy považovala taky za antisemitku, ale nevím. Ale ta učitelka to řekla těm rodičům a otec tý jedný, to byl knihař, tý svý Libušce nafackoval, že tohle to se nedělá. Kdežto otec tý druhý, to nevím, čím byl, ten k nám jednou domů přišel, zazvonil, strčil nohu mezi dveře, moje sestra mu otevřela a on řval, počkejte vy židáci, až přijde Hitler, on si to s váma vyřídí. A prostě takovej proslov na tohleto téma. Čím ten člověk byl, to nevím, ale nějaký jiný dozvuky to nemělo. Samozřejmě, že na ulici byli lidi v rozpacích, když jsme začali nosit hvězdy. Jestli nám mají odpovídat na pozdrav, mají se k nám hlásit nebo ne. Někdo se otočil, někdo riskoval, někdo přešel na druhý chodník. Já se pamatuju, že mi maminka říkala, nesmíš nikoho zdravit. No a jednou jsem zažila takovou scénu, že jsem šla s kamarádkou, jejíž maminka nebyla židovka a ona ještě nenosila hvězdu. A šli jsme, a já už ano, a šli jsme spolu a ta ženská se na ní osopila, hrozně křičela a řvala, že se nestydíš chodit se židovkou a takový něco. No. No a ta moje kamarádka přišla domů, to byla Bohunda. Slyšíš? Ano, ano. A, pardon. A stropila doma škandál, že chce taky nosit hvězdu. No tak to maminka vzdala a našela ji taky na kabát hvězdu. No a potom jsme spolu prožili 2 roky v Terezíně a po válce jsme se opět sešli a kamarádíme se do dneška. No co ještě bych měl? Jinak se to do 45. roku neprojevilo. Lidi předstírali, že nás, jako to já jsem neřekla, že jsem se z rodiny vrátila úplně sama. Sestra s manželem a s dítětem byli zavražděni, rodiče šli do plynu,
a já jsem se vrátila sama. No, všude říkám, že jsem neměla nic, ale to jako znamená, že jsem neměla vůbec nic, nikoho. Měla jsem třeba bratrance, který měl plnou hlavu toho, že se mu vrátila žena, což bylo teda veliký štěstí, ale ona se vrátila trošku později. Neměla jsem prostě co na sebe, co do sebe, neměla jsem peníze, tak jsem se všelijak u různých jiných příbuzných, který tady byli, poněvadž ty tety nebyly židovky. My se k tomu ještě dostaneme, jak to bylo po tom návratu, jestli ještě můžu zůstat chvíli předtím. A pane Stránský, vás se zeptat, v době, kdy už začala druhá republika, respektive když vznikl protektorát, tak potom s nějakými projevy ze strany nežidovských spoluobčanů, tak jak o nich mluvila paní Hindráková, jste se setkal taky? Ne, nesetkal. Jaksi nebyli antisemiti mezi mými spolužáky. A s nějakými projevy podpory nebo pomoci? No, když jsem se vrátil, já jsem se vrátil z jednoho lágru v Německu, Schwarzheide, a došli jsme pochodem smrti znovu do Terezína. Jo? A z Terezína jsem teda se dostal do Prahy a našel jsem azyl u své křesťanské tety a židovského strýce, kterým se nevrátili dva synové. Měli čtyři děti a dva synové se nevrátili. No a já jsem nějak jednou jsem slyšel, jak teta řekla strýci svému manželovi, nám se nevrátili dva synové, přestože tady moji rodiče měli se komu vrátit, a tady se vrátil jeden, který se nemá ke komu vrátit. Což nebyla pravda, protože já jsem se, mě se vrátila manželka. Byla to pravda v mém případě. Já jsem ti nerozuměl. V mém případě to byla pravda, že jsem neměla ke komu se. Ano. Tak se potom odstěhoval na Spořilov. Jiné tetě. Když budete číst vzpomínky obou dnešních hostů, tak uvidíte v některých místech právě po válce, jak se protínají. Já každopádně ještě chvíli zůstanu v té době válečné a chtěl bych se zeptat na váš pobyt v Terezíně, na jednu věc, která mě zajímá. Především, že jsme pracovali s učiteli. V Terezíně pracovali čeští četníci. Mě by zajímalo, jestli jste někdy s nimi přišli do styku a jak se čeští četníci z vaší zkušenosti chovali, s čím jste se setkali z jejich strany. Já jsem se s nimi tedy nedostal do styku, ale vím, že oni pomáhali, nebo někteří z nich pomáhali, a myslím, že dokonce dva z nich patří mezi takzvané spravedlivé mezinárody a mají strom v aleji spravedlivých mezinárody v Yad Vashem v Jeruzalémě. A paní Hindráková, vy jste... No, já jsem chodila do zahrady pracovat mimo geto se skupinou, takže tam jsem viděla četníky. A nevím jak, ale prostě obecně se vědělo, že jsou v podstatě neškodný až na dva nebo tři. Takže jsme sledovali, kdo má službu u brány, protože když ovoce zelenina, kterou jsme pěstovali pro SSáky, když to dozrávalo, tak jsme ji kradli a nosili do geta. Ale to jsme mohli jenom tehdy podle toho, kdo měl službu. Když měl službu ten jeden Janeček se jmenoval, říkalo se mu Karfi. To byl kapitán. Co? To byl kapitán. Ten Janeček. A psal se německy Janeček. Tak to jsme jako museli být naprosto čistý. Ale když měli službu ty obyčejný, tak jsme věděli, že neprohlížej, a když prohlížej, že nenalézaj. Tak jinak vím, že tam byl, a to byl SSák. S SSáky jsme osobně naštěstí
do styku nepřišli, jenom prostřednictvím rady starších. A byste něco chtěla říct? Tak klidně řekněte, jako jste se zastavila, že to byl SSák, ale... No, že tam jezdil jeden s traktorem a jednoho vězně úmyslně zajel. Ten vězeň se jmenoval Polák. Ale to byl SSák. Jasně, děkuju. Já zase posunu se o kousek dál. Pane Stránský, já vím, že vy jste ještě před válkou, nebo už potom za vzniku protektorátu si udělal rychlé pedagogické vzdělání. A když jste odešel do Osvětimi, tak jste působil v tom dětském bloku rodinného tábora s Freddy Hiršem. A mě by zajímalo, jestli byste se ve své vzpomínce mohl vrátit, jak vypadal takový den v dětském bloku a na co jste kladli v těch podmínkách hrozných osvětimských při výchově, pokud se dá mluvit o výchově a vzdělání, důraz, jak se pracovalo s dětmi. No, my jsme si počínali tak, jako by ty děti měly přežít a chtěli jsme, aby se jim dostalo určitého vzdělání, aby potom ve svém životě prostě tolik nepostrádali, že nechodili do školy. My jsme měli skupiny po šesti, osmi, já jsem měl teda skupinu chlapců mezi 8 a 12 lety a mezi nimi byl taky syn prvního židovského staršího, Arie Erlstein, který ho jednou prostě si pro něj přišli a s celou rodinou ho zastřelili. No, já jsem teda vyučoval pouze v tom dětském bloku v Osvětimi, Birkenau nebo v Osvětimi Březince, a podle mýho názoru to vlastně mi zachránilo život. Protože jsem neměl těžkou práci, pracovali jsme pod střechou, pracovali jsme v intelektuálním prostředí a byli jsme totálně zaujati svou ideou zajistit, aby se svým dětem dostalo normálního nebo poněkud normálního vzdělání, pokud by přežili, aby prostě se stali normálními platnými členy lidské společnosti. Bohužel se to nestalo a skoro všechny tyto děti skončily v plynu. Ne všichni. 89 chlapců bylo vybráno Mengelem taky dalšímu životu a pokud já vím, tak se neustále stýkají a říkají si Birkenau Boys. Jeden z nich, který vlastně tato setkání setkává, byl také v mé skupině chlapců. Tak jak vypadala ta práce s nimi? No, my jsme jim vyprávěli obsahy knih, které jsme četli, a obsahy divadelních her, které jsme viděli. Bylo tam asi 4 nebo 5 knížek, které se půjčovalo, a hlavně jsme jim teda vyprávěli obsahy románů a děl. Vzpomněte si, co jste vyprávěl vy? Já už skoro nevím, ale já vím, že mou oblíbenou četbou kluka byl Vinnetou a byly knihy Karla Máje, čili asi jsem vykládal o tom, nebo o Verneovka, který byl taky tenkrát velice oblíbený spisovatel. Děkuji. Mého mládí. Paní Hindráková, vás bych se chtěl zeptat, vy ve svých vzpomínkách několikrát se dotknete vztahu mezi českými židovkami a polskými židovkami, toho vztahu mezi možná prostředím asimilovaným a ortodoxním. Jak to fungovalo mezi vámi, kdy najednou jste byli vlastně jedna skupina? Ale to bylo až později, to nebylo v Birkenau. Mm-hmm. To bylo až když jsme se dostali do dalšího tábora, což byl v mém případě Kristianstad, to jsou dneska polský Křistkovice. Tenkrát, co byl generální guvernament, teď je to Polsko. A není tam, jo, byl to systém muničních továren a po válečném zjištění to prej byl největší muniční soubor v celé říši. No a tam přišli i polský židovky. No tak rozdíl byl v tom, že jsme všichni pocházeli z různého kulturního teda a sociálního prostředí. My jsme byli asimilovaní v obrovské většině, jak
český Židi, tak německý. Oni byli ortodoxní. My jsme s nima měli i takové jako konflikty. My jsme měli šaty, takový plátěný, tři knoflíky pro vás v pase, ale nic, a pánský spodky. Ty se dali vyprat a chodit bez nich. Ale když jsme si chtěli vyprat šaty, tak jsme neměli co si vzít na sebe. Takže jsme například si to prali v sobotu, kdy byla směna ve fabrice taková, že jsme měli volno. No a mezi tím jsme chodili jenom tak v dece. No a oni nám nadávali, zlobili se, že kvůli nám jsou v lágru, že Pambuna trestá za to, že jsme nedrželi sabat, že my o sabatu nebo šábesu, kdy se nesmí pracovat, si pereme košile a mejeme vlasy a tak. Například. Nebo jsme pracovali a to jsme házeli písek těžký na ty lóry a to bylo vysoký, my jsme byli většinou malí. Tak aby to bylo jako spravedlivý, tak jsme ty lopaty počítali. No a oni švindlovali, nabírali jenom na špičičku. Rozumíte, je to směšný, ale o co oni naložili míň, o to my jsme museli naložit víc a měli jsme vztek. Nebo jeden mistr nám bral, přijímal balíky od, který jsme dostali zvenku a schovával nám je, to jsme dělali v lese, kácali jsme stromy, schovával nám je v bedně na nářadí. No, vždycky nám to nějak řekl a my jsme si proto došli a jsme se o to rozdělili a tak. Jenomže se stalo, že to našli teda ty Polky, byly to, já říkám Polky, ale byly to Židovky polsky. Že, a nerada to říkám, že to našli. Načež se na to vrhli a začali se o to hádat a dělali velký kravál z toho. Co hrozilo nebezpečí, že na to ty SSAčky přijdou a že z toho bude malé. No, nějak se to podařilo ututlat, ale prostě chovali se jinak. No a určitě třeba já jsem nebyla dost tolerantní. Zpívali, když jsme šli vo Vánocích z toho, ze šichty, šli jsme vysokým sněhem, v dřevákách se to na to lepilo. No tak my jsme někdy většinou jsme zpívali, a oni chtěli Němci, aby jsme zpívali. Většinou jsme zpívali Voskovce a Wehricha, ale někdy taky koledy, aby jsme je naštvali, protože oni tolik rozuměli. No. Takže, jak říkám, my jsme nebyli, nepůsobili jsme výchovně na ně, ale to byly dospělí ženský a mně například bylo 16. Jo. Děkuju, pane Stránský, vy jste se potkal s těmihle rozdíly třeba ze strany polských Židů? Nebo... Ne, nesetkal. A víte, já po válce prostě nejsem věřící člověk, jsem ateista. Prostě nedovedu se s tím holokaustem jinak vyrovnat. Ale vážím si opravdový zbožnosti lidí, kteří opravdu nejen něco říkají a dělají něco jiného, nejbrž, že jejich činy se shodují s tím, co hlásají. A toho si skutečně velice vážím. A když jsme se pak vrátili, a já jsem se znovu setkal se svou manželkou, tak jsme si řekli, jsou dvě země, do které už nikdy nechceme přijít. Německo a Polsko. Ale nikdy neříkej nikdy. Že? Já jsem potom byl velice brzy znovu v Německu služebně. Já jsem byl po řadu let jsem byl obchodním ředitelem největšího českého nakladatelství, Artia. A my jsme vydávali dětské knihy a knihy o umění v cizích jazycích, nikoli v češtině. A já jsem teda jako obchodní ředitel tohoto nakladatelství jezdil na služební cesty. A kdyby mě býval někdo po válce řekl,
vyskytnou se v Německu lidi, kteří se stanou tvými opravdu upřímnými přáteli, tak bych řekl, to není nikdy možný. A opravdu jsem narazil v Německu na lidi, který mohu nazvat svými upřímnými přáteli. Což je podle mého názoru velice pozitivní věc. A vy jste se dotknul trochu toho návratu, tak pokud můžu, jak vy jste vlastně se vrátil z Terezína do Terezína. Tak já jsem se vrátil. Jak vypadá váš návrat potom zpátky už po osvobození do Prahy? No, já jsem byl v Terezíně se dvěma svými spolužáky, kteří po válce emigrovali do Izraele, nebo tenkrát ještě to byla Palestina. A my jsme se dlouho neviděli a jednou jsme po řadě let jsme se setkali a oni mě upozornili nebo připomněli mi něco, co jsem totálně zapomněl, protože jsem chtěl zapomenout, ale ono zapomenout nejde. My jsme se chtěli z Terezína dostat do Prahy co nejdřív možno. A do Terezína přijeli před koncem války osvobození vězni z koncentračních táborů v Německu, Rakousku a Polsku. A přivezli velice nakažlivou nemoc skvrnitý tyf, který se stal ohromnou epidemií. Byla vyhlášena karanténa od 14. května 1945 a nikdo nesměl opustit ani bývalé ghetto, ani tu takzvanou malou pevnost. Ale před vyhlášením této karantény 11. května jsem šel se svými dvěma spolužáky k bráně a žádali jsme českého četníka, aby nás nechal vyjít z ghetta. Chtěli jsme se dostat domů do Prahy. On se podíval naše identifikační papíry a tam bylo napsáno ve dvou řádcích podezřelý ze skvrnitého tyfu. Tenkrát byl samozřejmě každý podezřelý ze skvrnitého tyfu. A řekl, nesmíte odejít zpátky do geta, do bělého geta. No a já jsem tenkrát dostal takovou briljantní, skvělou myšlenku, víte, spousta geniálních myšlenek je vlastně velice jednoduchých. My jsme si vzali stejnou tušku a napsali jsme k tomu dvě písmena, takže to bylo nepodezřelý ze skvrnitého tyfu. Takováhle malá hloupost. No a jiný četník nás pustil. Takže jsme zastavili auto a požádali jsme toho šoféra, byl to takový malý nákladáček, aby nás vzal sebou do Prahy. On říkal, beze všeho, ale musím vás varovat, pod plachtou vezu rakev s mrtvým k jeho příbuzným do Prahy a jediná možnost je sedět na ty rakvy. No, my jsme mu řekli, my jsme viděli v posledních letech tolik mrtvých lidí, tolik zavražděných lidí a chceme se dostat domů co nejdřív do našeho rodného města, do Prahy, tak nám to nevadí a budeme sedět na rakvi. No ale nejdřív jsme daleko, zastavil nás ruský voják a řekl, já chci tvoje auto, dej mi tvoje auto. Šofér nevěděl nic o ty naši první lži, když jsme řekli, když jsme napsali, nepodezřeli ze skvrnitého tyfu, a řekl tomu vojákovi, podívej, ten mrtvý, který ho vezl do Prahy, zemřel na skvrnitý tyfus a ty tři osvobození vězňové mají skvrnitý tyfus. A to je velice nakažlivá smrtelná nemoc. A ten voják pochopil a řekl, jeďte do pekla, nebo řekl možná do hajzlu, prominutím. Takže jsme přijeli do Prahy a já jsem se ubytoval u své křesťanské tety a židovského strýce. A váš návrat, paní Jindráková? Vy jste se nejdřív měla ještě takový dobrodružný útěk z pochodu smrti? V posledních dnech v tom Kristianstadtu naším táborem procházelo několik pochodů smrti. A v tom jednom byla moje sestřenice, naše sestřenice Eva a taky přítelkyně mojí sestry. A obě mi řekly, že sestra už nežije, že šla s dítětem do plynu. A přišli v dost hrozném stavu. Spali, že jo, pod čirákem a no a já jsem tam byla s přítelkyní.
byli jsme jak sestry spolu. To mimochodem pomáhalo, když člověk nebyl tak sám. No a já jsem se rozhodla a přesvědčila jsem jí, že utečem. A ještě jedna, ani nemůžu říct kamarádka, známá, řekla, holky, vemte mě sebou. Obě byly ze Sudet a mluvili perfektně německy. Kdežto já jsem mluvila německy, ale nezapřela jsem přízvuk a svou špatnou gramatiku. No ale nechtěli jsme utíct z lágru, protože by... A budu mluvit potišejc, jo? Protože by celý... Šádejte blíž k sobě. Protože by mohl být od celý ten tábor potrestaný. No a jednoho dne, a připravovali jsme se na ten útěk, měli jsme asi 10 marek, mysleli jsme si, že víme, kde jsme, a jedna mistrová ve fabrice nám dala hřeben vyřezaný z překližky. No tak já na to nikdy nezapomenu, jaký to je česat si vlasy překlížkou, protože to se vyrve. No a mysleli jsme si, že na zádech jsme si zakryli, takovej jsme měli tam obdélník štráfatej, a potom jsme si našli kapsy, nebo no prostě takhle jsme se připravili. No a vyšli jsme na ten pochod, to bylo začátkem února 45, všude ležel sníh. První noc jsme spali na poli pod širákem, pod druhou noc jsme spali ve stodole, to byla jenom střecha, jinak všecko otevřený. A když jsme šli tři a doprovázeli, hlídali nás, asi to byl Werkschutz, takový starý dětkové s flintama. A když jsme šli ten třetí den, tak jsme v jedné vesnici slyšeli mluvit česky. A taky na nás takový mladí kluci volali, asi byli totálně nasazený. A to nám dodalo takový odvahy, že jsme si řekli, tak teď. No a když byla pauza na odpočinek, ale já to nebudu říkat takhle podrobně, tak jsme prostě utekli. A říkali jsme si, buď to na nás ten Werkschutzák střelí, anebo nestřelí. No a on nestřelil. No tak jsme se všeli, jak natřeli jsme si tváře takovým prontosil, se to jmenovalo, práškem, a šli jsme. No a hned první večer jsme zaralilo jak z konve a my jsme šli, přišli jsme do vesnice, zaťukali jsme, oni nás jako přijali. Ale potom nás poslali ke starostovi, že ten nás ubytuje, tak my jsme šli dál a narazili jsme na sovětský zajatecký tábor. A ten takovou pohádku jsme vykládali tomu Němcovi, že jsme z českého tábora a že to tam vybuchlo, což byla pravda. A že nám shořeli doklady, což už zase nebyla pravda. A on řekl, holky, on vás někdo udá, ale já to nebudu. A odvez nás do hospody, kde byla podlaha přikrytá slámou a na tom spali utečenci, Němci, kteří utíkali před Rusama k Američanům. No my jsme tam asi 2 nebo 3 dny byli a pak jsme šli jako dál. A jak nás takhle ty lidi krmili, tak já jsem dostala asi úplavici, nevím. No. Pak jsme teda jednou požádali o nocleh za dne bílého, protože jsem nemohla jít dál. A poslali nás do takového... Zkrátka, udal nás tam jeden, pak jsme zjistili, že se jmenoval Majkink a byl to SSák. Nechal nám přinést jídlo a uložil nás taky na slámu a zavolal na gestapo. No a tak nás odvedli vlastně do jiného lágru a tam jsme byli 3 dny. A pak nás odvedli zase do jiného lágru. A tam nás chtěl potrestat ten lágr El Teste, to je
Lagerführer byl SSák, Lagerälteste byl vězeň a tohle to měl zelený trojuhelník, jmenoval se Čech, ale byl to Němec. Zelený trojuhelník znamenalo zločinec. No a rozhodl se, že dostaneme 25 a že nám vyholí vlasy, my jsme neměli je oholený. No ale v tom přišel, měli jsme nějakýho někde andělíčka strážného, přišel transport, on se o ně musel postarat. Potom to přišly Maďarky a pak přišly Polky, ty měly taky dlouhý vlasy a buď to na to zapomněl, nebo zkrátka nic se nám nestalo a šli jsme zase na pochod. A potom jsme byli v jiném lágru, což je dneska Zhořelec. No a v tom Zhořelci jsme se rozhodli, že utečeme, protože ten SSák, ten nám nabídl, že nás odvede k Američanům, anebo aby jsme zůstali v tom lágru. My jsme k Američanům nechtěli a v lágru jsme se báli zůstat, že to vyhodějí do povětří. Tak se vytvořila taková skupina 12 lidí a utekli jsme. Utekli jsme s vozem a s koněm a přijeli jsme do Prahy s dvěma vozama a se čtyřma koňma. Vždycky jsme je poslali na pastvu, kde už se nějaký koně pásly. No a já jsem šla taky k té křesťanské tetě, kde jsem našla toho bratrance, který se vrátil. A tady tohohle svýho bratrance. A potom mi vzkázali, že tam nemůžu být, že oni se vracejí do Liberce. Tak jsem šla k jiný Ari. Ta teta nebyla Arika. To byla židovka, ale byla to ruská židovka, která měla ohromnej odvahu, ta spálila své dokumenty, šla na organizaci Bělogvardějců a řekla, schořeli mi doklady, vystavte mi nový. A oni, ačkoliv patrně tušili, o co jde, tak ji vystavili nový. A ona tady fungovala až do konce války jako árika. No a tak tam jsem byla, Honzovi se vrátila. Manželka, teda no mě. Já na tebe ukazuju. Já to vidím. A já jsem to tam nemohla vydržet. Oni byli hodní, ale já jsem to nemohla vydržet. Já jsem byla víc než dospělá, oni neměli děti. Uvolnilo se místo v židovském siročinci. Já jsem si tam zažádala a od té doby jsem žila v tom židovském siročinci. Začala jsem chodit do školy, do státní grafické školy. A byla jsem tam až do doby, kdy jsem se špatně vdala. Tenkrát jsem to nevěděla, ale později jsem na to přišla. Díky. Já bych ještě, pane Stránský, vlastně i na vás, paní Jindráková, já přeskočím krátce to období po válce, možná se k němu ještě dostaneme v dotazech. Chtěl bych se dotknout ještě 50. let a především roku 52 procesu s Rudolfem Slánským, kde řada z těch obviněných a pak odsouzených byla, tak jak byly označeni, osoby židovského původu. Já vím, že vás obou se to dotklo. Mohl byste, můžu vás poprosit krátce říct, co to pro vás znamenalo a jak jste vnímal tu situaci, vlastně 7 let po válce. No, to byl proces se Slánským, byla hrozná doba. My jsme, když jsme se vrátili, tak jsme naivně, velice naivně se domnívali, že komunismus nebo socialismus je opravdu i řešení židovské otázky. To je to strašný nesmysl samozřejmě. A když potom bylo období pražského jara, tak já jsem byl velice aktivní. Já jsem se domníval, že je možný socialismus s lidskou tváří. Já dneska vím, že je možný buď jedno nebo druhý. Buď lidskou tvář nebo socialismus. To dohromady nejde. Ale tenkrát jsem si naivně myslel, že to jde. A jako byl jsem v tom dost činej, dost aktivní.
Dopadly na vás ta doba kolem procesů? Ano, ano, byl jsem vyhozený ze zaměstnání, ale naštěstí jsem našel jiný zaměstnání. Byl jsem vyhozený z podniku pro zahraniční obchod. Nesměl jsem, protože jsem byl vyloučený ze strany. Bohužel jsem byl příslušníkem této zločinecké strany, o které jsme nevěděli, že je zločinecká samozřejmě. Naivně jsme se domnívali, že to je i řešení židovské otázky. A důvod, proč jste byl vyloučen v té době ze strany, jak vám to zdůvodnili? No pro tu aktivitu, ne? No takhle. Když já jsem byl zaměstnaný v podniku zahraničního obchodu, v nakladatelství Artia, a když potom nás obsadili Sověti a další bratři, tak já jsem, tenkrát nebyl internet, anebo byly jenom depeše. A já jsem byl ředitelem obchodním ředitelem nakladatelství, a my jsme napsali telegramy našim obchodním přátelům, neplaťte nám, ukradnou to Sověti. Takže to bylo velice nebezpečí. Já jsem byl blízek nebezpečí být znovu zavřený, znovu jít do komunistického koncentráku, který bych pravděpodobně nepřežil, ale naštěstí se to nestalo. Ale bylo to ode mě velice odvážný a možná i hloupý. Ono nikdy odvaha a hloupost jsou velice blízko. A to se tedy teď týká srpna 68, jestli dobře rozumím. A vy jste přišel o práci ale i v 50. letech, nebo... Ano, ale naštěstí jsem se potkal svého spolužáka, který byl šéfredaktorem nakladatelství českého, jmenoval se to Státní nakladatelství krásné literatury, hudby a umění. A ten mě poskytl zaměstnání. Já se ptám záměrně, protože mě zaujalo v tom, co jste psal v té vaší vzpomínkové knize, že jeden z těch důvodů, proč vy jste přišel o zaměstnání, bylo, že jste včas neodhalil svého nadřízeného, ano, ano, který byl taky židovský. Samozřejmě nesmysl, protože on byl to žid, byl obžalován z toho, že prostě je agent cizí mocnosti, což nebyla pravda. A já jsem ho měl odhalit, ale já jsem neměl odhalit co, protože nebylo co odhalit. Mně přijde, že to ukazuje absurditu. Mě vždycky zajímaly v životě absurdity, protože podle mého názoru život je plný absurdit. Jo. Tak jedna absurdita je, že jsem nikdy nedostal žádnou ránu od SSáka, jenom od židovského kápa, který chtěl ukázat SSákovi, který stál vedle něj, že si zaslouží svou funkci a prostě dal mi hroznou ránu do obličeje. A kdyby mi býval někdo řekl po válce, že je možný najít v Německu opravdový přátele, tak bych řekl, to přece není možný, to je absurdní. Ale já jsem tam opravdu, mám lidi, který mohu nazvat svými přáteli. Já jsem mnohokrát přednášel v Německu, ve školách, v Rakousku a v jiných zemích Evropy a taky v Kalifornii a v Massachusetts. Díky. A ještě jednu otázku na podobné téma i vám. My, když jsme se spolu bavili, tak mě zaujalo i to, že právě po 50. letech váš manžel potom v kádrovém posudku měl uvedeno, že má manželku židovského původu. To znamená, to byla nějaká přitěžující okolnost ještě v 50. letech. Jak jste to vnímala vy? Já jsem to tenkrát nevěděla. No ale jak bych to vnímala? Mně se teda procesy se mě nedotkly nějak, protože já jsem v roce 50 porodila svý první dítě. A bylo to ne první dítě, který jsem kdy měla v ruce. První dítě bylo dítě mýho bratrance, kterýho jsem měla hlídat, bydleli jsme ve stejném domě. A on řval a já ho neuměla uklidnit. A to bylo první dítě. A potom najednou já jsem měla dítě a měla jsem se o něj starat. Neměla jsem ponětí, jak a co. A to mě zcela teda pohltilo. Jako nechápala jsem to. Ty procesy. Ty procesy židovského původu.
přece jenom třídní původ, že jo. Hmm. A v roce 60, nebo při prověrkách v 60. letech jsem byla taky vyloučena ze strany, a to pro svoje postoje v celém tom pražském jaru, kdy jsem dávala nepokrytě najevo, co si myslím. A tak, no. Děkuju. A přišla jsem o místo a pak jsem dělala na poště. Jak dlouho? Jak dlouho? Do 80 let, pak jsem mohla jít do důchodu, tak jsem hned šla do důchodu. Hmm. A kdy mi bylo 80, to si spočítajte. Já pak spočítám na konci, abych se teď... Tak moc vám děkuju. Ta hodina, kterou jsem si vzal na svoje otázky, uplynula jako voda. Některé jsem nepoložil, chtěl jsem se ještě zastavit u toho, kdy jste o svých vzpomínkách začali mluvit a jak to funguje v druhé a třetí generaci, ale tím možná napovídám vašim otázkám, pokud byste je chtěli položit, nebo když tak mám ještě nějaké, kdyby náhodou jste nepokládali žádné, ale tomu příliš nevěřím. Takže teď bych se...